Ne, to bude chka. No to ne, tamhle je velká liška. No počkej, foť, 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 počkej. Točím, babi. Potichu, potichu. Potichu, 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 počkej, ona přijde. No tamhle vidíte tu druhou hlavně. Levo je druhá, pod krmítkem. No a jo, já ji vidím, hele, tadyhle. Teď on tady u krmítka, tady. Ano, vidíme. Teď ji foť. Já ji točím. Potichu, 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 potichu. Teď je to ono, teď. Tam. Potichu, ťapko, potichu, potichu.